V povrchových vodách ve Skut či na Chrudimsku jsou rakovinotvorné látky. S takovým závěrem přišla firma, která zde provádí průzkum. Nebezpečné jedy pocházejí z bývalé továrny na jízdní kola Velamos. Pokud se situace nezačne co nejdříve řešit, hrozí městu podle zprávy ekologická katastrofa. Ve skutečských povrchových vodách se s trochou nadsázky nachází téměř celá Mendelejevova periodická tabulka prvků. Koncentrace jedovatých látek tu překvapila i samotné odborníky. Není třeba dělat nějakou paniku, nicméně věc je vážná. Jedná se o těžké kovy, chrom, nikl, zinek, kadmium, k tomu patří i kyanidy a dále to jsou těkavé chlorované uhlovodíky. Veškeré jedy pocházejí z této dnes již bývalé továrny na výrobu jízdních kol. Stojí na kopci a nebezpečné látky se tak rok po roce potichu plíží k městu. Zjistili jsme těkavé chlorované uhlovodíky ve všech přítocích Annenského potoka a v Annenském potoku samém. Podzemní vody zatím ohroženy nejsou, kromě okolí Velamosu po začátek náměstí. Tady byla vždycky dobrá voda ve Skuči. Každý nám ji záviděl tady. Není to moc dobrý, protože máme malé děti. Podle České inspekce životního prostředí měla sanace kontaminované půdy začít už před 15 lety. Peníze na ní mělo uvolnit ministerstvo financí. Zatím sem však nedorazila ani koruna. Nabyvatel správce konkurzní podstaty zatím upřednostňoval jiné lokality, ale příští rok již by na to měly být peníze. Starosta o problému ví. Výsledky odborné firmy však považuje za šíření poplašné zprávy. Vylučuju naprosto jakékoliv ohrožení obyvatel. Já budu chtít i prověřit ty vzorky, jestli to je nezávislé. Už 15. října by se ve městě měla sejít speciální komise, složená mimo jiné i z odborníků ministerstva životního prostředí. Právě ta by měla posoudit závažnost celé situace. Jakub Bystřický, Televize Nova. Zlodějský